Již půl roku působí v Ústí nad Orlicí dva asistenti prevence kriminality, kteří pomáhají nejen městské policii s problémy a problémovými obyvateli ve vyloučených lokalitách města. Tak ten projekt asistentů prevence kriminality vzniknul v roce 2013, začal v září a trvá až do konce roku a v současné době se plánuje teda jeho pokračování v roce 2014. Dostali jsme na ně dotaci z programu prevence kriminality v rámci ministerstva vnitra. Ta dotace činila částku 175 tisíc korun, která byla využita na platy asistentů. Ten projekt je zaměřen převážně na prevenci ve vyloučených lokalitách a informovanosti občanů města. Asistenti Ernest Bandy a Lubomír Čipčala vychází do ulic a vybraných lokalit každý pracovní den. Funguje to tak, že oni docházejí, dá se říct, každé ráno od 7 hodin do půl čtvrtý mají pracovní dobu. Ta pracovní doba je vlastně vyplněná tím způsobem, že ráno docházejí do speciální školy, kde vlastně pomáhají dětem přejít bezpečně přes přechod, jo, a nějakým způsobem tam na ně dohlížet, nebo aby tam prostě docházeli tak, jak mají. Pak mají další úkoly podle karty úkolů a docházejí různě do vyloučených lokalit po Ústí a tam docházejí do rodin, do těch problémových, kde řeší různé problémy. Dobrý den. Dobrý den. Můžete. Dobrý den. Jaký tady jsou vztahy mezi váma sousedsky? No, je to, už jako je to klid. Jo? Mm. Pořádek venku se jako tady uklízí, no, všechno, jo? Vše, no, řekně, že má. Oni si to musí uklízet, jako aby bylo čisto všude, že? Nejenom, že docházejí třeba do těch vyloučených lokalit, ale taky nám na jednu stranu pomáhají i v tom, že posíláme třeba do chatových osad, kde teďka se opravdu stává to, že se ty chaty teďka vylopujou a takový, takže oni tam docházejí. Tak dneska uděláte kontrolu na Dukle, to je Volkrovo údolí, skautská chata, tam okolo se to zlepšilo, je tam něco, nějaký nepořádek nebo no, okolo. Už to uklidili. No, už to uklidili, že tam nic není. Dobrý. Kromě vyloučených lokalit mají v náplni práce dohled na mnoha dalších rizikových místech ve městě. Docházíme do chatových oblastí, například na Ameriku, a kontrolujeme městské hřbitovy a párkrát do měsíce máme také noční, kde kontrolujeme tyto oblasti. Tím, že nás tam ty lidi vidějí, v tu danou dobu působíme preventivně. A jak hodnotí svoje půlroční působení ve funkci sami asistenti? Určitě pozitivně. Myslím si, že ta naše práce má smysl. Největší smysl vidím určitě jakoby apelace na děti, školní docházka, celkový dohlížení nad sociálně vyloučenými lokalitama tady v Ústí. Určitým způsobem už lidi nás vnímají, že v městě působíme a většinou se teda potkáváme s pozitivníma reakcemi. Kromě terénní práce mají oba asistenti k dispozici také kancelář, kde jsou připraveni každé pondělí a středu přijímat podněty od občanů. Takže teďka stojíme tady v ulici J.K. Tyla a je tady i kancelář vlastně asistentu prevence kriminality. Asistenti tady mají vždycky v pondělí a ve středu úřední hodiny. Úřední hodiny tady fungují od 14.00 do 15.30. Jo, jedná se o to, že vlastně se můžou docházet občani, se obracet se na ně s určitýma problémama. Přínos projektu asistence kriminality je v komunikaci mezi občany vyloučených lokalit, policií a úřady zřejmý. Fungování asistentů prevence kriminality máme velice kladné ohlasy, jak ze strany města, městské policie, tak ze strany obvodního oddělení policie České republiky a přijímáme zatím teda kladné ohlasy i ze strany občanů města.